Takže vítám vás tady na dalším vyučování, dalším předmětu. A to je předmět vzdělání podle Božího přání. Je to předmět, u kterého názvu možná byste čekali co nejrůznější věci. Takže nevím, co čekáte. Ale možná bych to napsal i popsal jako dějiny Božího vzdělání. Jo, tak bych to popsal, ale říkal jsem si, že vzdělání podle Božího přání je velmi chytlivý název. Jo, že prostě, protože Bůh má vzdělání podle svého přání, ale víme, že i protivník má svůj koncept vzdělání. A co to znamená vzdělání a všechno, to si vysvětlíme, když se teď díváme na to. Ještě bych chtěl něco říct na začátku předmětu, že užíváme slovo někdy vzdělání a někdy výchova. A jako tyto názvy v angličtině tvoří jedno slovo, to je education. A vycházím prostě z angličtiny, ve které máme nejrůznější názvy, jako nebo knihy, jako education, principles of Christian education. Prostě máme nejrůznější knihy, true education, to je takový ještě obecný název, true education v rámci naší církve. To znamená true education, pravá výchova nebo právě vzdělání. A já nevím, jak to překládat. Jo, fakt, v tom nevím, jak to překládat. A v němčině mám stejný rozpak, že taky nevím, jak to překládat. Takže užívám někdy tento pojem a někdo ten druhý pojem. Jo? Abyste to pochopili, že protože možná v češtině tam cítíte určitou něčnost těch slov, která zase může být jiná než v němčině. Kde taky máme dvě slova. Výchova, Erziehung, Bildung, vzdělání. Ale může to být, že se to zase liší. Takže v tomto prosím, abyste byli se mnou milosrdní. A tak se můžeme pomodlit na začátek. Drahý nebeský Otče, my ti děkujeme, že se teď můžeme zaměřovat na výchovu a vzdělání, že čeká nás další předmět a prosíme, abys byl s námi, abys mi dal Ducha Svatého, abys nám dal i pochopení, i když třeba s technikou je to teď skromnější, ale přesto věříme, že tvůj Duch Svatý není omezený, ale máš připravené množství Ducha Svatého, které my potřebujeme. A tak, Pane, tě prosíme, aby zakrýval mou slabost v tvé síle, abys byl vidět ty, abych nebyl vidět já, abys ty mohl být oslavený, abys ty mluvil skrze mě, abys ty nás oslovil a abych nás schopně i toto předávat dál. Děkujeme ti za to. Amen. Tak. Nejdřív bych se chtěl podívat na vzdělání podle Božího srdce v biblické době. Tak se díváme do biblické doby a tady máme různé verše, které popisují, co právě popisují prostě různé souvislosti. Takže první je Matouš 11. kapitola, 28. 29. verš. Matouš 28. kapitola, 11. kapitola, 28. 29. verš. A tady Ježíš říká něco známého. Pojďte ke mně všichni, kteří těžce pracujete a jste přetížení. A já vám dám odpočinek. Známe ten verš. Vezměte na sebe mého a teď máme to klíčové slovo, které nás zajímá a učte se ode mne. Aha, to znamená, že Ježíš je učitel. Neboť jsem tichý a pokorný v srdci a naleznete odpočinutí svým dužím. To znamená, že Ježíš se tady představuje učedníkům a posluchačům jako učitel, u kterého stojí to za to, když se u něho učíme. Jo? To je v podstatě to, co tento verš říká. Další verš je Izaja 48. kapitola, 17. verš. Toto praví Hospodin, tvůj vykupitel, svatý Izraele. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, který tě vyučuje k tvému prospěchu, který tě vodí cestou, po níž půjdeš. Tento verš naprosto miluji. Tady čteme, že Bůh je ten, který mě vyučuje. To znamená zase, Bůh je můj učitel. A co mě Bůh vyučuje? To je fascinující. Bůh učuje k mému prospěchu. A co to znamená k prospěchu? V němčině se píše, v Biblii v němčině, že Bůh mě vyučuje to, co je užitečné. To znamená,
že Bůh nás učí samé užitečné věci, které by se nám hodily v životě. Asi je to diametrální rozdíl s tím, co jsme prošli ve škole. Učili jste se ve škole věci, které nebyly užitečné, které jste v životě nikdy nepotřebovali. Ano, takže vidíte ten diametrální rozdíl, jo? Takže Bůh mě vyučuje to, co je užitečné, co je k mému prospěchu. A ještě, že vodí mě jako učitel cestou, po níž půjdu. To znamená, Bůh jako učitel mě připravuje na ten život, aby zvládl ten život. A nejen ten život, ale ještě mi připravuje na věčný život. Protože Bůh nechce jenom, abych žil tímto životem, ale Ježíš říká, že Bůh tak miloval svět, že poslal svého jednorozeného syna. Aby každý, kdo v něho uvěří, nezahynul, ale měl život věčný. A víme, že to je Boží vůle. Aby každý člověk byl zachráněný pro věčnost. Takže to znamená, ta cesta, po které půjdu, je cesta, úzká cesta do věčnosti. A Bůh chce mě v tomto životě vzdělávat proto, abych šel po té úzké cestě. Abych zvládl tu úzkou cestu. Abych zvládl ten život. Abych prostě se učil ty samé nejdůležitější věci. K tomu se budeme vracet. Jo? Protože už jste si asi teď ušimli, že existuje i vzdělávací systém, který nás vyučuje samé věci, které nejsou prospěšné proto, abychom šli do věčnosti. Souhlasili byste s tím? Nebo jo? Myslím si, že všichni máme stejnou zkušenost. A teď Izajáš 54. kapitola 13. verš, tam čteme. Všichni tvoji synové budou hospodinovými učedníky a hojný bude pokoj tvých synů. To znamená, že všichni budou prostě ty učedníky, to znamená učedník, který se učí od Ježíše. To znamená, všichni se budou učit od Ježíše a díky tomu, že Ježíš je vyučuje, budou prožívat hojný pokoj. To znamená, když Ježíš je náš učitel, jako původce výchovy, jako původce vzdělání, tak nás vzdělává ve věcech, které nám poskytují hojný pokoj. A ještě čteme Izajáši 40. kapitole ve 20. verši. Ač vám dával panovník chléb soužení a vodu útlaku, on tvůj učitel. Už se nebude držet stranou. Na vlastní oči ustříš svého učitele. Takže Izajáš 30. kapitola popisuje ve 20. verši dvakrát, že Bůh je náš učitel. Úžasné, ne? Bůh je náš učitel dvakrát. A ještě se mi líbí Joba 36. kapitola, 22. verš. Tam čteme, hle, jak vyvýšený je Bůh ve své síle? Kdo je takový učitel jako on? To je retorická otázka, která naznačuje, že není žádný rovný učitel jako Pán Bůh. Jo? Není žádný rovný učitel. Bůh je vyvýšený ve své síle a je otázka, kdo je takový učitel jako on? To je to slovo Michael, které mimochodem najdete v knize Daniel, a nebo i v knize Zjevení v 12. kapitole, že Michael zvítězil nad drakem. Michael znamená, kdo je jako Bůh. Kdo je jako Bůh? Nikdo se s Bohem nemůže směřit. Kdo je jako Bůh? Bůh je ten nesrovnatelný. To znamená, že když je Bůh nesrovnatelný, Bůh je určitě podle Bible nesrovnatelný učitel. Prostě učitel, s kterým si nikdo nemůže směřit. Je to svrchovaný učitel, jako svrchovaný Bůh. To znamená, že Bůh je nejvyšší profesor. A je to logické, protože od Boha všechno pochází. My jsme jenom stvořené bytosti. A když něco víme, tak díky tomu, že Bůh to zjeví. Že? Takže je to i poněkud logické, že veškeré vzdělání a vědy a všechno, že to pochází od Pána Boha. Teď, když Bůh je učitel, tak kvůli tomu, že Bůh to s námi myslí jedině dobře. Má ten přehled o všem. A vyznává se ve všem. Ano, Bůh se prostě vyznává, že? Proto nás vyučuje k našemu prospěchu. Ale neexistuje pak i špatná falešná výchova? Čteme v Izajáši 14. kapitole ve 14. verši.
Vystoupím, to říká Lucifer, vystoupím na výsosti oblaku. Vyrovnám se nejvyššímu. To znamená, tady je někdo, který chce být rovný nejvyššímu. Tady je někdo, který chce být, jako je Bůh. Satan chce být roven Bohu ve všech oblastech. Proto Satan nemá žádný vlastní nápad, ale v podstatě neustále kopíruje jen to, co Bůh dělá. Jo, Satan nemá žádné nápady. Nikdy. Nikdy Satan nemá žádné nápady. On prostě kopíruje to, co dělá Pán Bůh. Čteme v Biblii, je to ďábel a Satan, který svádí celý obydlený svět. Víte, musíme počítat s tím, že výchova na této zemi není podle Božích záměrů. Protože Satan podle údajů Bible svádí celý obydlený svět. To znamená, že i já jsem svedený. Všichni jsme svedení. Jestli to chceme nebo ne. Teď můžeme být pyšní a říct si, já určitě ne. Ale víte, myslím si, že to chce tu pokoru. A zvu vás k té pokoře, abychom se vyznávali. V podstatě jsem byl svedený a mám hodně, co se odnaučit. A hodně, hodně se naučit. My jsme svedení. Je to ďábel a Satan, který svátí celý obydlený svět. To znamená, že určitě i svátí v oblasti výchovy a vzdělání, protože Bůh je, jak jsme četli, ten nevyrovnatelný svrchovaný učitel. Prostě je to ten učitel, s kterým se nikdo nemůže směřit a to určitě Satana podněcuje k tomu, aby taky nabídl výborný koncept vzdělání, který vypadá úžasně, ale který v podstatě je falešný podvod. To je jako u všech pokušení Satana. Na začátek to vypadá půvabně, atraktivně, přitažlivě a potom si stojí, wow, by jsem podvedený. Když je to často příliš pozdě, jo? Tak to často je. A teď je otázka. Větší moudrost než u mých učitelů? Je to možné, že můžu být moudřejší než můj učitel? Jo, Bible o tom něco hovoří. Třeba v Jobovi 32. kapitole v 9. verši. Doporučuji vám přečíst celou 32. kapitolu knihy Joba. Prostě tam ukončili ty tři přátelé Joba, oni byli starší, a pak tam začal mluvit čtvrtý člověk, který tam byl na místě. A tento čtvrtý člověk předtím seděl tam blčky, protože ty starší byli jako prostě mi úctu před staršími, a nechal nejdřív mluvit je a zjišťoval, že tyto starší neměli v sobě žádnou moudrost. Ta čtvrtá osoba se jmenuje Elihu. Elihu, jo? A vřele doporučuji tuto kapitolu, protože tam je velká životní moudrost. A shrnu tam tu nejdůležitější větu z této kapitoly. Tam čteme v Jobovi 32. kapitole v 9. verši. Nejsou vždycky moudří ti, kdo mají mnoho let. Starci nemusí vždy rozumět právu. Zajímavé. Jo, takže to neznamená automaticky, když je to starší osoba a ona si nárokuje životní zkušenost, že tato osoba opravdu životní zkušenost má, která mi pomáhá na cestě do věčného života. To můžou být lidé, kteří můžou hodně mluvit o Bohu. Protože tady ty Jobové přátelé filozofovali hodně o Bohu, ale čteme už předtím, že jeden z těch Jobových přátel byl okultně zatížený. Protože čteme, že měl prostě návštěvu demona v noci. Jo, on to přímo tam popisuje, jako navštěvuje ten démon. To je spiritistické setkání. To je jediná pasáž v Biblii, ve které čteme, že někdo má spiritistické setkání. Takové přímo, že to je popsáno. To je velmi zajímavé. Jo? A ten, který má takové okultní zatížení, se snaží ponaučit Joba. No, to je prostě ten kontext. A Elihu si toho uvědomí, že to jsou v podstatě, bych řekl, tělesní křesťané. Ty Jobovi přátelé, a že nemluví správně o Bohu. A to Bůh potom potvrdil, že nemluvili správně o Bohu, jo? A že měli udělat pokání. Takže Elihu je zajímavé, není pokáraný. Elihu není pokáraný Pánem Bohem.
A Bůh nevybízí Elihu jako k tomu, aby něco vyznal. To je zajímavé. Takže tady podle toho, jako tento verš má velkou váhu. A čteme o Danielovi, až ty, kdykoliv po nich král žádal moudré chápání, sledal, že 10x převyšují všechny kouzelníky a věžce v celém jeho království. A ještě čteme, co píše David v Žalmu 119. v 99. a s tém verši. Jednám rozumněji než všichni mi učitele, neboť rozjímám o tvých svědectvích. Pochopil jsem víc než starci, protože střeším tvá přikázání. Takže co může zaručovat, že Daniel jeho přátelé, co to zaručovalo, že Daniel jeho přátelé byli moudřejší než všichni kouzelníky, než všichni kouzelníci a věžci. To byli, no nebyli nějací lidé na babylonském dvoře, to byla elita světa. To byly nejinteligentnější hlavy známého civilizovaného světa. A Daniel a jeho přátelé byli ještě krát 10x moudřejší jako mladí lidé, i když neměli tolik životní zkušenosti, jako ty starší lidé, kteří sloužili na dvoře krále Nebukadnezara. To je v podstatě ten fakt, který tady v Biblii máme. A myslím si, že Žalm 119 to nám popisuje, odhaluje to tajemství, z které nám pomáhá být moudřejší než naši učitele, to znamená rozjímám o těch svědectvích. A už jsme studovali, co to znamená boží svědectví. Proci, když Ježíš vydává svědectví, to znamená, když studují, jak boží zjevené slovo, tak hodně ducha prorockého. Když studují inspirované spisy. A když i střeším to znamená, když to zachovávám. Jo, to je tajemství, jak být moudřejší v tím, že Bůh je oslavený. Ještě chci u toho podotknout, že Satan zase pokouší mladé lidi k tomu, aby měli duchovní, já bych to řekl, aroganci nebo pýchu. Jo? A Ellen White vám hodně svědectví o tom a, u toho, a tomu se musíme vyvarovat. Jeden učitel říkal mě na škole, já si přeju, abyste vy všichni byli moudřejší než já. To bylo přání našeho třídního učitele, jo, na gymnáziu. Jo. On si to prostě přál, on to opakoval vícekrát. A tak on prostě chtěl a došlo vidět. On se i staral o každého žáka individuálně. Dělal si osobní setkávání s rodiči každého žáka individuálně. A ještě každý test vyhodnocoval. To byl prostě mimořádný učitel, jo. Který to dělal prostě celým srdcem, tuto práci. Jo, a prostě šlo vidět, že byl přísný, ale šlo vidět, všichni jsme ho měli rádi ve třídě a ostatní učitele, jak to s ním můžete snášet. A my, no, ten je skvělý. A oni, aha, OK, ale prostě ukázal, že má nás rád. Jo? A víte, jako církev jsme ještě tady na této zemi. Ještě nejsme na nové zemi. To svědčí o tom, že jako mladí lidé až moc od starších lidí učit nemůžeme, protože starší lidé nemají očividně tu boží moudrost. To je pro mě ještě taková boží aplikace. Viz Joba 32. kapitola. Můžeme se jen učit od vybraných, vyvážených duchovních starších lidí, kteří existují, kteří se i řídí celé podle celé Bible a ducha prorockého a kteří i vydávají ve svém životě dobré ovoce. Jinak my jako mladší lidé jsme odkázáni na Bibli a boží svědectví a ducha prorockého a potřebujeme se podporovat jako mladí lidé, abychom se stali vzory pro ostatní. Já jsem jenom tady kvůli tomu, že jsem měl mladé vzory v mém věku, ale starší vzory jsem vůbec neměl. Jo? A je těch opravdu lidí málo. Naopak v Biblii čteme, že ti starší lidé vetou celé odpadlictví. Ezechiel 8. a 9. kapitola. Jo? To nemůžeme to probírat, ale tam je jasně napsáno i v jiných textech, že to jsou starší lidé, kteří vedou ti, co mají šedé vlasy. To jsou ti, kteří vedou ten lid do odpadlictví a do zkázy. Že tak to je biblická skutečnost a proto je důležité,
abychom se jako mladí lidé učili přímo od Ježíše, to znamená od Bible a Ducha prorockého. Samozřejmě, že to platí pro všechny věkové kategorie. Jo? Ale teď hovořím hlavně jako mladý člověk pokoře pro nás mladé, protože to vidím právě to hnutí oživení mládeže, které právě se konává díky tomu, že, jak to říká už více mladých v Česku, oni to vím, že někteří mladí říkali svým rodičům, já chci být duchovnější než vy. Což jako je hezké, když to říká, samozřejmě, že tam je i určitá výčitka v té vědě, ale jsme všichni na cestě. Ale zase musím říct, mladým lidem rodiče dali často to nejlepší, co uměli a zase neměli duchovní vzory. A taky nemohli to lépe dávat, protože nebyli k něčemu hlubšímu vedení. Takže chci ospravedlňovat rodiče a prarodiče. Jo? Ale důležité je, abychom se všichni vydávali na tu cestu, hlubší cestu, abychom mohli být vzory. Bůh vybízí nás mladé, abychom byli vzory pro starší. To čteme v 1. Timoteovi ve 4. kapitole, ve 12. a 16. verši. Nikdo ať tebou nepohrdá pro tvé mladí, ale tě, kdo věří, buď vzorem v řeči, v chování, v lásce, v duchu, ve víře, v čistotě. Dávej si pozor sám na sebe a na učení, v tom zetrvávej, neboť budeš-li to činit, zahráníš jak sám sebe, tak ty, kdo tě poslouchají. Takže tady je to jasné, že máme být vzorem ve všech oblastech života, v řeči, v chování, jo, v lásce, v duchu, ve víře, v čistotě a tak dále. Základ tohoto předmětu je kniha Výchova. A ještě samozřejmě ten předmět je založený na jiných knihách, už je taky jedno vyjmenuji, to je Principles of True Education, principy právě výchovy, v češtině neexistuje, Zatalenda, to je jeden ze spoluzakladatelů školy Madison. Pak jsou tam různé teologické knihy našeho teologa Waltera Eberharda, které popisují církevní dějiny a vývoj i vzdělání ve světle trojandělského poselství. V němčině jsou. Pak je tam kniha The Forgotten Blueprint, to je kniha, která popisuje jako zapomnětý vzor. To je kniha, která popisuje dvě odlišné cesty vzdělávání v rámci naší církve. Velmi zajímavá, taky se budeme tomu věnovat. A ještě i kniha Ve štěpích velkého lékaře nebo Život naplněný pokojem, N. Whiteové, která je taky hodně dobrá. Tak, ale tato kniha Výchova podle mnoha učitelů je nejlepší kniha o výchově. To říkají i světští lidé, kteří se vyznávali v oblast pedagogiky. Tato kniha obsahuje rozsáhlé dějiny výchovy všech věků a poukazuje na hluboký význam výchovy, na vývoj povahy pro věčný život. Také tato kniha poukazuje na boží metody výchovy a je jedna z nejkrásnějších, nejduchovnějších a nejpraktičtějších knih Ducha prorockého. To neříkám já, to mi říkalo spousta studentů, kteří si tuto knihu povinně během misijní školy přečetli v Rakousku. Jo, že byli úplně nadšení z té knihy. Já jsem si myslel, kniha Výchova, já nejsem rodič, ještě nemám holku. A jak jsem ji četl, tak jsem ji ale přesto četl, protože jsem slyšel, že ta prýma úžasné citáty. A tak jsem si uvědomil, že to je taková úžasná kniha, která se hodí pro můj vývoj osobnosti. Že nejde v první řadě o výchovní metody, jo? Ale o to, jak prostě sám růst. A jak jsme tuto knihu četli v češtině, jsem to porovnával s dost dobrým německým překladem, tak jsem si uvědomil, že český překlad je dost kvalitní, moc dobrý. Je tam jen pár malých, přesto důležitých podobností, které tam chybí, ale většinou jako úžasný překlad, úžasný. Takže doporučuji, abyste si tuto knihu studovali. A studenti to mají povinně do konce školního roku. A tak budu rád za prostě krátké shrnutí na jedné straně, co ta kniha s vámi udělala. To je všechno. Tato kniha stojí mimochodem 198 korun podle mě, nebo tak, jo? A dá se sehnat na Orionu, nebo je i tady k dispozici v našem obchůdku, jako v Edenu. Jo, ale určitě ji doporučuji. Jinak ji máte i v aplikaci Envitové. Jo, takže v té appce Envitové tam to taky je.
A teď bych chtěl vám ukázat některé citáty z této knihy. A tady máme první citát. Naše představy o výchově a vzdělání bývají často příliš zúžené a omezené. Potřebujeme získat širší rozhled a stanovit si vyšší cíle. Pravé vzdělávání znamená víc než jen vystudovat určitý obor, více než se připravit jen pro tento život. Týká se totiž celé lidské bytosti a celé její dosažitelné existence. Je to harmonický rozvoj fyzických, duchovních a duševních sil. Připravuje člověka pro radost ze služby v tomto světě i pro vyšší radost rozsáhlejší služby ve světě budoucím. To jsme si už vypracovali z Bible, že Bůh nás vyučuje to, co je prospěšné pro naši cestu životem. To znamená i věčným životem. A právě tento citát to krásně popisuje, že právě vzdělávání, práva výchova, to znamená příprava člověka pro radost se služby v tomto světě i pro vyšší radost rozsáhlejší služby ve světě budoucím. To znamená, že to nás vede do služby, do misie, do toho, abychom chtěli sloužit. To je opak asi té výchovy, kterou máme tady, protože ta výchova, to vzdělávání, které máme tady, nás vede k tomu, aby získal co nejvyšší tituly. Místo, abych sloužil. Abych udělal kariéru na zádech ostatních. Jo, tak to ve světě vypadá. To vůbec nevypadá jako na službu. Kdo z lidí, když je na škole, tak chce sloužit? Nikdo. Jo, to máme úplně pokřivené představy. A o tom si ještě budeme hovořit, jak i my jako církev svými programy naprogramujeme už děti k tomu, aby neměli chuť na misi a službu. A potom to chce programy jako IFE a misijní tábory a mission camp, abychom převrátili do smýšlení, které se naučili už to říkám otevřeně u Pathfinderu, kde se naučili prostě soupeřit a soutěžit místo, aby se učili sloužit. Jo, v malém. To je v podstatě naše církevní realita. Nemůžeme předtím zavírat i oči. Jo, s tím zápasí mnoho lidí, kteří se snaží vést mladé lidi do služby. Jo. Prostě se to nějakou reformovat. Tento citát mám hodně rád. Takže, byla škola v Edenu. To není ten Eden, tady to je pravý Eden. Jo, zahrada Eden, tam byla první škola. A tam čteme, systém vzdělávání, který byl ustanoven už na počátku světa, měl být modelem pro celou budoucnost. Jako názorná ilustrace těchto principů byla založena škola v Edenu, v domově našich prvních rodičů. Zahrada Eden byla učebnou a příroda učebnicí. Sám svořitel byl učitelem, který vyučoval své studenty naše prarodiče. A ještě druhý citát, zde uprostřed nádherné přírody, netočený hříchem, měli naši prarodiče získávat své vzdělání. Takže zahrada Eden jako učebna, příroda jako učebnice a stvořitel jako učitel. Nesní to skvěle? Když si představujete, že sedíte v přírodě, z té přírody se můžete učit a je tam Pán Ježíš a vysvětluje celou přírodu, a co se s ním můžeme učit pro náš život a pro vztah s Bohem a co se můžeme učit o Bohu, o lidech a tak dále. Je to přijde skvělé. Prostě jako úžasná představa. Takže možná, když jako tady čteme, že tato škola měla být modelem pro celou budoucnost, tak se ptám, co je Boží ideál k bydlení? Abychom byli tady, ve městě, anebo abychom byli na venkově? Asi na venkově, že? Protože čteme, že tato škola měla být modelem. Boží ideál je příroda. A jak vypadala škola v Edenu? Čteme dál. Sám nebeský otec řídil osobně jejich vzdělávání. Často je navštěvovali jeho poslové svatý anděle, kteří jim předávali rady a pokyny. Když se v denním pánku procházeli zahradou, často zaslechli Boží hlas a osobně mohli hovořit s věčným Bohem.
Úkolem člověka bylo pečovat o zahradu. Bylo mu uloženo, aby ji obdělával a střešil. I když měli Adam s Evou všeho dostatek a pán celého vesmíru jim mohl poskytnout vše potřebné, přesto neměli zahálet. Užitečná práce pro ně měla být požehnáním, slouží k posílení těla, rozvíjení mysli a utváření charakteru. Takže ten vedoucí té školy byl nebeský otec. Nebeský otec, Bůh otec, byl vedoucí té školy. On vytvořil tu učebnou osnovu a i ty anděle tam vyučovali. I anděle tam byli na návštěvách a vyučovali. Takže, a ještě tam bylo nejen vyučování od Boha a andělu, ale i praktická činnost. Praktická práce, to byla práce na zahradě. Takže vidím tady takový dvojitý program. Půl dne práce a půl dne teorie. To je víceméně, jo? Takže takový program vidím, že se to rozděluje. Tak se to odehrávalo před pádem do hříchu na zahradě Eden. Ale pak nastala změna obsahu učebnice přírody, když lidé padli do hříchu. A čteme, a když byla země nakažena hříchem, příroda měla být stále učebnicí člověka. Teď už nemohla představovat pouze dobro, protože zlo bylo přítomné všude a svým poskvrňujícím dotekem kazilo zemi, moře i vzduch. Tam, kde byl dříve vepsán pouze boží charakter a poznání dobra, byla teď vepsána také povaha satana a poznání zla. Příroda, která už ukazovala na vliv dobra i zla, měla člověka neustále upozorňovat na důsledky hříchu. To znamená, že Bůh dal do přírody teď i ty zákonitosti hříchu, zla, aby člověk věděl, ano, ten zlý existuje, ano, ten zlý prostě tady řádí a žijeme v kruté realitě. Abychom se učili ty lekce, jak o Bohu, tak o satanovi. Jo? A proto Bůh tu učebnici změnil k horšímu. Protože člověk měl být spasený. Ještě později čteme, v dobách patriarchů byla výchova a vzdělávání soustředěny převážně v rodině. Jo? V takových školách, to byly domácí školy, v takových domácích školách Bůh poskytoval ty nejlepší podmínky pro rozvoj charakteru. Lidé, kteří se jim nechali vést, směřovali stále k cíli, který Bůh ustanovil na počátku pro lidský život. Ti, kdo od Boha odešli, stavěli města, ve kterých se shromažďovali a chlupili se naterou, přepichem a neřestmi, které jsou píchou i prokletím mnohých dnešních měst. Ale lidé, kteří se pevně drželi Boží zásad, bytleli uprostřed polí a hor, obdělávali půdu a chovali dobytek. Tento svobodný a nezávislý život jim poskytoval příležitosti k práci, studiu i rozjímání. Mohli poznávat Boha a učit pak své děti o jeho díle a cestách. Takový způsob výchovy a vzdělávání chtěl Bůh použít i pro Izraelce. Chápeme, co se tam píše? Ti lidé, kteří se vzdálili od Boha, šli do měst, do velkých měst, stavěli si města a tam se chlubili na terou přepichem a neřestmi. A boží děti byli domškoláci. Boží děti byli na venkově, boží děti byli vychovávány v domácí škole, v venkovském prostředí a v rodinném prostředí a na tam našli nejlepší podmínky pro rozvoj charakteru. A takže byli vychovávány takovým způsobem, byli vychovávány ty děti patriarchové jako Abraham, Izák především, Jakob, Ezau, jo, a další, ty byli na venkově. Tak, zase skočíme dál v lidských dějinách a teď už jsme v poušti. Lid Boží putuje dál a tady čteme. Izraelci však neměli sílu sami tohoto ideálu dosáhnout. Zjevení na Sinaji je mělo přesvědčit, že sami jsou bezmocní a potřebují pomoc. Svatyně se svými službami a oběťmi jim měla poskytnout další lekci.
Naučení o odpuštění hříchu a moci spasitele umožňující poslušnost, která vede k životu. Bylo to úžasná řemeslná škola v pustině. Řemeslná škola teď v pustině, ve které vyučoval sám Kristus a jeho anděle. Takže teď si představujte, že Kristus a anděle jsou technici a vyučují ta zase řemeslo tady na pustině. Všichni lidé měli spolupracovat při přípravě svatyně a jejího zařízení. Bylo zde dost práce pro mozek i ruce. Takže někteří měli duševní činnost, někteří měli ručnou činnost, tak se vzájemně doplňovali a vedl to pán Ježíš a jeho anděle. Tak, takže a i ta svatyně se měla sloužit jako lekci, jako model, aby se lidé učili o Bohu, o spasení a o tom, jak Bůh zachází s hříchem. Ale pak byly problémy v zaslíbené zemi. Čteme dále. Otcové a matky v Izraeli se stavěli hlostejně ke svým závazkům vůči Bohu i vůči svým dětem. Na mnohé hebrejské děti proto působil nejen vliv modlářského okolí, ale i nevernost, kterou viděli doma. Výchova, jaké se jim dostávalo, se podstatně lišila od té, kterou pro ně zamýšlel Bůh. Učili se ze způsobu života pohanů. Takže to znamená, že otcové a matky byli dost hlostejní, to znamená liberální. Neprali to vážně, byli tělesní, nešili 100% s Bohem, neměli duchovní vzory. A teď v podstatě to zapůsobilo, že ty děti prostě neměly žádné vzory. A bylo to s nimi stále čím dál tím hůř. Neprožíváme to i dnes. Neprožíváme v současné době vliv modlářského světského okolí. Neprožíváme v současné době nevernost rodičů Boží církvy a nedůslednost z důvodu nedostatku Ducha Svatého samozřejmě. Neprožíváme v současné době život ve městě Nikola na venkově, jo, že se snažíme být ve městech, že i rodiče se rozhodli pro město, místo aby se snažili, když plánují rodinu, aby šli na venkov. Jsem rád, že moji rodiče hledali něco na venkově. Aspoň, jo, že jsme měli zahradu a všechno, že jsme byli více v té přírodě. Věřím, že kdybych zůstal celou dobu na tom dvoře, kde jsme bydleli na začátku a samé zdi a nic jiného, tak to je prostě strašné. Jo? Domácí výchova, taky čteme, neodpovídá i dneska božímu ideálu, jako v té době. Jo? A to může být, že vedu způsob života světských lidí, nikoli způsob života božích dětí, jak to Bůh chce. Nejsme tím taky ovlivnění. Myslím si, že já určitě ano. Ale Bůh tehdy měl řešení na tento problém. A víte, že Bůh toto řešení nabízí i dnes? To jsou prorocké školy. Dneska misijní školy. Jo? Prostě, aby se to člověk přenaučil. Aby mohl zase znovu nastartovat. A prorocké školy, tak jdeme o prorockých školách. Tyto školy měly sloužit jako hráz proti šířící se zkaženosti a pečovat o duševní a duchovní blaho mladých lidí. Prosperitu národa měly zajistit výchovou mužů, kteří se budou bát Boha a budou dobrými vůdci a rádci. Samuel tedy shromáždil skupiny zbožných, inteligentních a učenlivých mladých mužů. Asi tam byly i ženy, kterým se začalo říkat, proč ty synové. Při společném studiu Božího slova a jeho činu posilovala Boží životodárná moc jejich mysl i duši a tak získávali moudrost od Boha. To znamená, ano, u těch rodin to bylo špatné, nebyly tam duchovní vzory v těch rodinách a Božím lidu, ale Bůh měl nápad, ty upřímné zbožné, inteligentní, učenlivé mladé muže a ženy shromášťoval na určitých místech, na misijních školách, na prorockých školách, aby se tam učili z Božího slova a aby i prošili změnu povahy.
aby se stali podobnými pánu Ježíši a aby získávali moudrost od Boha. Ten prorok na těch školách byl i učitel. Prorocké školy měly sloužit rodičům jako pomoc při výchově dětí, protože i když ty rodiče se snažili, to okolí bylo velmi odpadlé v Božím lidu a proto to chtělo takové prorocké školy. Učitele prorockých škol, kdo tam vyučoval? Učitele v těchto školách nebyli jen znalci Boží pravdy, ale také žili v důvěrném společenství s Bohem, který je naplňoval svým duchem. Mm-hmm. Tak to znamená, že ty učitele těch prorockých škol museli znát život v Duchu svatém. To museli být duchovní křesťané. Lidé, kteří věděli, jak se denně ode Bohu odevstávat, jak prostě se modlit, aby získal do vítězství, jak se modlit se zaslíbenými a ještě jak můžu prostě jo, být a jak to ještě můžu předávat, jo, a jak i zůstávat panu Ježíši, jak se prostě o celém vztahu s Bohem, jak funguje život s Bohem v praxi. To takoví učitelé tam měli pracovat. Ostatní si jich vážili a důvěřovali jim pro jejich vzdělanost a zbožnost. Za dnů Samuela byly dvě takové školy. Jedna v prorokově rodišti v Rámě a druhá v Kirjat Jarimu. Později byly založeny ještě další. To znamená, pro učitele nebyly důležité nejen vědomosti, ale i vztah s Bohem. Pro učitele bylo důležité, nezbytné, aby prožívali každodenní život s Bohem. Učitele věděli, jak funguje život v Duchu svatém. To byl naprostý základ těchto škol, ten život v Duchu svatém. A takové školy potřebujeme pro dnešní zbožné, inteligentní a učenlivé mladé lidi, aby pak školili zase další lidi a aby v tomto díle pracovali. A jsem rád, že máme misijní školy pro tento účel. Tak, co píše Bible o prorockých školách? Jenom nastíním pár textů, můžete si pak na nahrávce nebo tak nastavit ten slide, zastavit slide a najít si všechny ty verše. Ale první Samuelova, 10. kapitola, 5. verš, popisuje, že prorocké školy už existovaly od doby Samuela a dozvíme se i o předmětech, o dvou předmětech, které se tam vyučovaly. A sice je to předmět hudby a předmět proroctví. Potom čteme v 2. královské, 2. královské ve 4. kapitole od 38. do 41. verše, že předměty jsou tam vaření a věda o bylinách. To byly další předměty, které se tam vyučovaly. Jde prostě tady už je vidět v tomto textu, že jde o větší společenství mladých lidí, které tam bylo. V 2. královské, v 2. kapitole, v 2. a 5. verši je zmínka o prorockých školách Betelu a Jerichu. To znamená, že se už rozmnožovali. I když ten severní stát, ve kterých se tyto školy nacházely, byl dost odpadlý a liberální, tak přesto Bůh tam je své pevnosti a svoje místa, na kterých působí Duch svatý prostřednictvím prorockých škol. Také čteme v 2. královské 6. kapitole, to je příběh o sekerce, která spadla do vody. Prorocké školy měly manuální práci, měly řemeslo a studenti si stavěli své vlastní budovy. Byl to program výuky a praktické práce, na který jsme už narazili v Edenu, na zahradě Eden. Jo? Že už tam bylo to prostě rozdělené do výuky a to praktické práce. A to právě vidíme i v těch prorockých školách. V poslední zmíněné kapitole oni ustavějí novou školu na novém místě, což svědčí o tom, že poptávka byla čím dál větší a že už měli problém s danou kapacitou a že tu kapacitu potřebovali rozšířit. Tady vidím, že Bible podává princip, že prorocké školy byly malé, a když byl o školu zvýšený zájem, stavěli si prostě novou školu. Ještě byla i manuální práce a byly tam i předměty, takže můžeme se na to ještě podívat. Žáci těchto škol si vydělávali na živobytí prací na poli nebo jiným manuálním zaměstnáním. V Izraeli to nebylo považováno za nic neobvyklého nebo ponižujícího. Právě naopak,
Nechat dítě vyrůstat bez toho, aniž by se zapojilo do užitečné práce, bylo považováno za hřích. Všichni mladí lidé, bez ohledu na to, zda byli jejich rodiče bohatí či chudí, se učili nějakému řemeslu. Znalost praktických životních dovedností se považovala za užitečný základ i pro ty, kdo se připravovali pro nejsvětější úřad. A tak se i mnozí z učitelů živili manuální prací. V prorockých školách se vyučovaly tyto hlavní předměty. Boží zákon a nařízení daná Mojžíšovi, dějiny božího lidu, to budeme mít i teď v tomto předmětu, takové dějiny božího lidu, sakrální hudba a poezie. To nemůžeme nabídnout. To máme na to obdarování. V záznamech dějin božího lidu mohli vidět hospodinovo vedení. Zkoumali velké pravdy znázorňované různými druhy z duše ve svatyni. Takže i svatyně měla tam svoje místo a plán spasení. Studenti se neučili jen o důležitosti modlitby, ale také, jak se modlit. Poznávali, jak předstupovat před stvořitele, jak prožívat svou víru a jak porozumět naučením jeho ducha a šlítit se jimi. Víte, to jsou zajímavé předměty. Jak se modlit, jak předstupovat před stvořitele, jak prožívám svou víru, prostě víra v praxi. Jo, a taky, jak žít s Duchem Svatým. Jo, a ještě jak přijít na Boží vůli. To byly takové předměty, které se tam vyučovaly. Tak. Jaké byly dopady těch prorockých škol? Čteme dále. Tyto školy byly jedním z nejvlivnějších prostředků k šíření spravedlnosti, která vyvyšuje pro národy. Nemalou měrou přispěly k položení základu úžasné prosperity, kterou se vyznačovalo období vlády králu Davida a Šalomouna. Stejné principy, které byly vyučovány v prorockých školách, utvářely a ovlivňovaly také charakter a život krále Davida. Takže když vidíme ty žalmy, když vidíme spiritualitu krále Davida, tak vidíme, jaké principy se předávaly v prorockých školách. Tak to znamená, já bych nejradši chtěl cestovat zpátky s časem a podívat se do toho, jo, jak to tam vypadalo. Jo, to muselo být zajímavé. Muselo, jo. Že to ukončíme, ale chtěl bych ukončit už tuto prezentaci. Ještě máme 4 slajdy, to je 4. poslední. Jakou výchovu měl Ježíš Kristus? Čteme o tom v Markovi v 6. kapitole ve 3. verši. Není to ten tesař, syn Marie a bratr Jakuba, Josese, Judy a Šimona a nejsou jeho sestry jste s námi? To je tesař. A my ho známe. Ten dělal náš nápitek. Ten dělal naše šrupy. To je prostě, to je pán Ježíš. Jo? To je ten Ježíš, prostě syn Josefa. A Jan 7. kapitola 15. verš v podstatě píše, Židé se divili a říkali, jak to, že se tento člověk vysná v písmech, když se tomu neučí. To znamená, Ježíš sice znal písma, on byl vzdělaný, ale nechodil na židovské školy. Nebyl na těch židovských univerzitách a školách, ale učil se to jiným způsobem. Jo? A víme, že Ježíš, to je další text v Lukášovi 2. kapitole 47. a 52. verši, tam Ježíš měl 12 let. A všichni, kteří ho slyšeli, zžasli nad jeho rozumností a odpověďmi. A Ježíš prospíval v moudrosti a v tělesném růstu a v přízni u Boha i u lidí. To znamená, že už když měl 12 let, tak žasli lidé nad tím, co věděl a co říkal. Už prostě byl moudřejší Ježíš, když měl 12 let, než ty učitele božího lidu. A Marek 1. kapitola 35. verš
Časné ráno čteme, ještě za tmy vstal a vyšel ven. Odešel na opuštěné místo a tam zemotně. To znamená, že Ježíš, jeho tajemství, očividně podle Bible bylo, že mě strávil osobní tichý čas s Bohem, ráno a večer. Jo, že se i ráno modlil, dříve než ten den začal, že prostě strávil chvíle s nebeským Otcem, že prostě to bylo jeho tajemství, že strávil čas se svým Otcem. Ježíš vyrůstal v Nazaretu, to je konec světa, kde se lišky říkají dobrou noc v podstatě. Jo? Vesnice, příroda. Tam se Ježíš učil do povolání, nevystudoval vysoké školy. Proč pak, co si myslíte? Byl moudřejší než učitele národa. Bůh měl lepší plán pro něho. O těch školách, jak vypadali, tak si to řekneme na konci vyučování. Máme o tom náhledy jako v knize Touha věku. A v knize Touha věku Envajtova to popisuje, jak ty školy vypadaly. Tak si to shrneme zase na konci. Jak, když teď jdeme dál, vypadalo vzdělání ve středověku? Tam bylo vzdělání pod kontrolou státu a katolické církve. Jo, ty to kontrolovali. Jenom určitá vrstva lidí mohla mít vzdělání. Oni uměli číst a psát. Většina lidí číst a psát neumělo. Což bylo úplně jednoduché, tím pádem ty lidi ovládnout. A vést ty lidi. Protože když nejsou vzdělaní, tak je můžeš manipulovat. Když jsou vzdělaní, tak sami budou přemýšlet a studovat. A to je problém. No. A takže to znamená, že vzdělávání získali pouze budoucí politici, teologové, správci, doktorši a správníci v podstatě. Jo, to byly ty skupiny lidí, když prostě měli, když by získali vzdělání, tak by měli udělat takové povolání. Když jsi byl farmář, zemědělec, nebo když jsi měl řemeslo, tak to nebyla potřeba jako se učit číst například a tak. To stačilo se učit prostě ty praktické věci, které se člověk učil. Takže tak to víceméně vypadalo ve středu věku, ale víte, že tam byla jedna výjimka? A to bylo v Alpách. To byly prorocké školy ve Valdenských údolích. Valdenská údolí, o těch údolích si čtete v knize Velké drama věku, nebo Velký spor věku. A všele doporučuji tuto kapitolu. Když studuji o tom, jaké to byly školy, tak musím konstatovat, že byly to velmi podobné školy na ty starozákonní prorocké školy. Proč? Protože tyto školy byly nezávislé na státu a katolické teologii, byly uprostřed opatlé od oblasti, kolem toho byla prostě římskokatolická církev a zase základ všeho tam byla Bible. Prostě oni se učili podle Bible a měli tu přednost číst Bibli samostatně a vlastnit původní spisy Bible. Oni vlastnili i jako textus receptus a oni tam studovali zručnosti a zemědělství, učili se biblickou teologii, prostě studovali samotnou Bibli, kopírovali taky Bibli a byli i školeni v misijní práci. A potom dostali vyšší vzdělání na univerzitách, kde působili i misijně. Oni prodávali různé výrobky, teď nevím to slovo, hatry, ale ne, to je něco lepšího, nějaké tkaniny nebo něco podobného nabízeli. Jo. A tak lidi, jo, to se mi líbí, nebo tak, a oni říkají, mám ještě něco lepšího. A tak ukazovali zašité výryvky Bible, nebo z celé knihy z Bible, které byly otepsané, a měli to ve svém oblečení. Jo? A tím pádem i misijně sloužili a hodně velký dopad měli i na území Čech a Moravy. A tak do určité míry i tato misijní škola, teď tady vidíte v nebo, to je budova jejich misijní školy ve Valdenských údolích. Tato škola hodně měla obrovský vliv, nevím, jak staré opravdu jsou ty budovy, ale víceméně prý tady to bylo, nebo tady, jo.
měli ohromný vliv i na Čechy a Moravu. Nakonec valdenští byli jedním z faktorů pro vznik jednoty bratrské, která tady působila a zase zanechala češtinu do současné doby díky svým lidem a vedvůdcům a i Bibli Králické. Takže vidíme tam takový přímý odkaz, takovou úzkou souvislost. A tak můžeme jít do přestávky a budeme pokračovat.